Ahoj děti, podíváme se na stranu 17. Je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy odhad výsledků. První cvičení, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Úkoly řešte bez výpočtu odhadem. No tak to je paráda. Bez výpočtu odhadem. Tak se do toho pustíme. Na obrázku jsou uvedeny typy automobilů a ceny, za které se v autosalonu prodávají. Tak co tady máme za typy? Sedan, kombi, van, mini, cabrio, pod tím jsou ceny, pokud je budeme potřebovat, tak si je přečteme. Úloha A. Zaplatíme za tři sedany více než 2 miliony korun. Za tři sedany více jak 2 miliony. Takže sedán tady. Tento auto, cena 697 359, nemám to počítat před, přesně, jenom odhadem. Tohle je přibližně 700 tisíc, takže 3 x 700 tisíc, 3 x 700 to je 3 x 721, 2 miliony 100 tisíc, to je víc než 2 miliony, jo. Odhadem říkám, že ano. Řešení. Tak, což je více, výborně, a tady je to přesně, přesně vypočítáno, dobrý, měl jsem dobrý odhad. Tak, teďka B a C nechám na vás, přerušte si na chvíli video, no a za chvíli porovnáme, porovnáme svá řešení. Tak máte vypočítáno, odhadnuto, tak jdem na Bčko. Bude nám stačit 1 milion korun na Cabrio a Mini? Tak, Cabrio, Mini, tohle je přibližně 700 tisíc, no, bez dvou korun tohle je, přibližně 300 tisíc, ale pozor, tady se okrouhlujeme dolů, takže 700 tisíc a 300 tisíc, hm, tady těch 15 tisíc asi uh, nebude stačit. Ne, ne, nebude. Nám stačit nebude. A tady je to přesně vyčísleno. Vidíte? Bezvadný. Tak měli jste stejný odhad? Jdeme na C. Ve firmě mají určeno na nákup automobilu 1 500 000 korun. Potřebují automobil van. Které automobily si mohou k vanu přikoupit, aby nepřekročili limit? Tak, já si tady to začím tady smažu, protože oni potřebují van, což je přibližně, když zaokrouhlují dolů na celé 100 000, 900 tisíc. Do milionu 500 000, jim chybí, nebo ještě zbývá, ne chybí, 600 tisíc. Takže určitě si nekoupí, sedan, to je skoro 700, určitě si nekoupí cabrio, to je taky skoro 700, no a tady určitě si koupí mini a ještě jim zbude a pokud si ještě vyberou kombi, tak to bude tak nějak skoro přesně 1,5 milionu. Máte taky tenhle ten odhad? Tak se na to podíváme jasný kombi nebo mini. A tady je přesně vyčísleno, kolik, na kolik je to přijde. Bezvadný. No, tak ten odhad nám vždycky může udělat nějaký obrázek o tom, jak asi to řešení té slovní úlohy dopadne.